Tak jo, dobrý. Jo? To je ten kostý čas. Ahoj, čau. Nádhera, takže pánové, aby... Aby když jste měli vzpomínku na tu dnešní sobotu, že jste byli v Charvatské, takže... Jak se sluší a patří. Takže děkujeme panovi Křivánkovi, děkujeme jeho kolegovi. Děkujeme, že jste nás podpořili. I jste dáli, že jste přijeli. Podpořili. Podpořili ne, ale podpořili. Já se ještě zeptám, vy jste dali až odkaď? Domů. Ne, ze Slavkova u Brna. A vy? Veselý nad Moravou. Také pan Zimovčák, říkám to dobře. Takže pánové, děkuju vám za účast, bylo to super. Určitě se budeme těšit i další ročníci. A já mám ještě takovou jednu drobnou věc. Takže chtěli jsme to zdokonalit tento rok, vidíme, že i mašinka se může splést. Takže v kategorii mládeže je to trochu jinak. Doufám, že už jste neutěkli s těma cenama. Pojďte sem, ti, co jste byli první, druhý, třetí. Pojďte za náma. My to musíme nějak vymyslet. Vy na Betluž nepůjdete, chlapci. Na první místě byl Radek Zháňal. Radek Zháňal s časem 46.17. Radku, pojď. My vás potom samozřejmě podělíme. Takže první místo Radek Zháňal, druhé místo Vavrečan Jan, čas 48.10. A třetí místo Krupica Jindřich, 48.22. Omlouváme se, pánové, samozřejmě. Vy nebudete také škodní, protože to byla naše chyba a určitě neodejdete z domu prázdnou. Takže tímto se ještě omlouvám. Doufám, že nám to odpustíte a že příští rok se určitě zúčastníte znova. Takže ještě bych poprosil vás všechny, zatleskejme ještě vítězům. Ať si to užijí.